Ano, slyšíte správně. Kruh se uzavírá a letošní Chain Camp bude poslední. Ahoj všichni! Víte, kde jsme? Jsme u Auli Vysoké školy Báňské Ostrava, kde právě před 5 lety zažil Chain Camp svou premiéru. V době covidu tady vznikla malá lokální akce, která nastartovala tradici osobních setkání face-to-face mimo online prostor. Za pouhé 3 roky se vypracovala do té míry, že se stala největší neanglicky mluvící bitcoinovou konferencí na světě s více než 2000 návštěvníky. Za ty roky jsme od vás dostali opravdu bohatou zpětnou vazbu, díky které jsme se toho hodně naučili a společně jsme tak pomohli posunout edukaci a adopci bitcoinu o obrovský kus dále. Máme být opravdu na co pyšní. Navíc jsme pomohli nastartovat a nakopnout českou 21 a slovenskou 21, kteří se teďka tak perfektně starají o lokální bitcoinové srazy po celé České a Slovenské republice a opravdu jim to jde. Akce vždycky byla a je naprosto neformální. Žádné VIP salonky, žádné kravaty, prostě akce taková, kde se můžou všichni návštěvníci potkat se všemi speakery a se všemi OG naší československé scény, pokecat, dát si pivko a nebo si třeba jenom udělat fotku. Letos jsme pro vás připravili opravdu našlapaný lineup. Workshopy do takové hloubky nikde jinde nenajdete. Odpovídáme na to, po čem komunita volala. Navíc máme už tradiční party, letos dvakrát, protože oslavíme naše 5. narozeniny a k tomu si dáme i rozlučku. Ano, slyšíte správně. Kruh se uzavírá a letošní Chain Camp bude poslední. Děkujeme celé bitcoinové komunitě za to, jak jsme mohli společně za těch 5 let vyrůst. Jsme na naši scénu opravdu hrdí, protože to, jak jsme tady zapálení do bitcoinu, je ve světě naprosto unprecedentní. Tohle za nás není sbohem, předáváme štafetu mladší a energické generaci a těšíme se, že tady společně uzavřeme 5letou misi Chain Campu. Byla to jízda a doufáme, že to s náma přijdete opravdu oslavit. Už 12. října tady v aule Vysoké školy Báňské, my se na to moc těšíme.